Počátky železnice v Pardubicích a inženýr Jan Perner. Pro novodobý historický vývoj Pardubic má veliký význam železnice. Začalo to s provozněním tratě Olomouc-Praha roku 1845. Na jejím vzniku se významně podílel také inženýr Jan Perner, k němuž se Pardubice dodnes hrdě hlásí. Jan Perner se narodil 7. září 1815 jako nejstarší syn mlynáře Jana Pernera v Bračicích u Čáslavy. Chodil do hlavní školy v Praze a na doporučení místního kaplana chtěl studovat dál, jenomže otec s tím nesouhlasil, domníval se, že Jan převezme po něm rodný mlýn. Došlo k roztržce mezi otcem a synem. Mlynář mladého Jana vyplatil z dědického podílu a téměř jej vyhnal z domu. Mladý Perner byl v roce 1830 přijat na technické učiliště v Praze, kde studoval 3 roky. Pak už z finančních důvodů nemohl dál a přijal místo aktuára na panství Kumburg v Jičíně. Úřednická kariéra mladého Pernera určitě nenaplňovala a když se náhodou v roce 1836 dočetl v novinách, že inženýr František Antonín Gerstner schání mladé inženýry na stavbu železnice v Rusku, ani okamžik neváhal, přihlásil se, byl přijat a inženýr Gerstner ho poslal nejprve na zkušenou do Anglie, kolébky železnic a do Německa a nadšen se připojil ke skupině těch, kteří začali budovat železnice v Rusku. Tam se jim ovšem nějak moc nedařilo, nakonec došlo k rozporu mezi Pernerem a jeho kolegy i panem šéfem, odešel z toho projektu a několik let se protloukal téměř bez peněz. Doma, to je v Rakousku, se už tehdy naplno stavěla železnice z Vídně do Břeclavy a dále na sever k Olomouci, Ostravě a Osvětimi. Perner tu získal práci, osvědčil se a zdokonalil natolik, že roku 1804 dostal u severní dráhy už i inženýrskou smlouvu se slušným platem. Počítalo se s ním i na dalším velkém projektu na stavbě tratě spojující Vídeň s Prahou a vedoucí až do Saska, do Drážďan. Prvním úkolem bylo vymezení vhodné trasy. Perner vedl jeden z 8 trasovacích oddílů. Zároveň byl jmenován v březnu 1842 jedním ze 6 vrchních inženýrů státních drah a pověřen složitým jednáním se saskou vládou o trase železnice z Prahy do Drážďan. Perner uspěl a trať jim navrhovaným směrem vede dodnes. Jako jeden ze 6 vrchních inženýrů dostal potom Perner za úkol pracovat na projektech vlastní stavby tratě mezi Českou Třebovou a Prahou a když potom stavební práce pokročily, vedl přímo stavební práce na úseku z Pardubic do Prahy. Od roku 1843 se Perner dostával častěji do Pardubic. V Pardubicích tehdy žil i Pernerův otec, matka a jeden ze sourozenců. Roku 1841 se totiž přestěhovali do Pardubic, kde starý Perner koupil mlýn zvaný Valcha nebo Podvalchovní. Stál přibližně v místech, kde dnes ústí Pernerova ulice, na vodě, která tekla v místech dnešní Sukovy třídy. Jan Perner se v Pardubicích spřátelil s mladým lékařem, o 2 roky starším Josefem Bojislavem Pichlem. Oba dva spojovala spousta známých z vlasteneckých kruhů z Prahy. Perner se v těch vlasteneckých kruzích angažoval například tím, když ta skupina vlastenců usilovala o postavení Českého národního divadla v Praze, anebo se stal členem jednoty pro pozbuzení průmyslu v Čechách, kde usiloval o vznik České technické školy. Slavnostní otevření tratě Olomouc-Praha se konalo 20. srpna 1845. Jako předvoj vlakové soupravy se slavnostními hosty vjela na pardubické nádraží lokomotiva Bohemia, kterou řídil Jan Perner.
Potom ovšem přišel osudný den 9. září 1845. Perner jel vlakem z Olomouce a poté, co vlak vyjel v Chocni z tunelu a pomalu výjížděl do stanice, sestoupil na poslední schůdek vozu, aby se ohlédl zpět, snad na nějaké dokončovací práce, ale v tom narazil hlavou na sloup vrat do nádraží. Otřesený dojel do Pardubic, kde při vystoupení z vlaku ztratil vědomí. Odvezli jej do mlýna rodičů a druhý den předpolednem tu přes veškerou snahu ihned přivolaného doktora Pichla zemřel. Bylo mu 30 let a čekala jej slibná kariéra. Pohřeb Jana Pernera 12. září 1845 v Pardubicích byl českou vlasteneckou demonstrací.